Strana 47, cvičení 2, přečteme si zadání. Ke každé kostce přiřaďte síť, ze které byla kostka složena. Tento typ cvičení už jsme několikrát dělali, tak ho nebudeme úplně podrobně vysvětlovat. Vy si kousek papíru, vyberete řešení, která myslíte, že jsou správná. Já chvíličku teďka počkám, ještě možná upozorním na, nějaké problematická, na nějaká problematická místa, no a za chvíli se společně podíváme na řešení. Tak když se dívám na AB, aha, vlastně stejné kostky, jenom tady je to svislé a tady vodorovně ta šestka. Takže vybírejte, máte, dobře, přejdeme na CD. Něco podobného. Zase stejná kostka, ale tady je 6 vodorovně tečky a tady 6 svisle. Tak máte vybráno? Bezvadný. Tak tady já bych to viděl na tohle řešení a tohle řešení. Proč? Takže 4. A když to otočím pod to, tak dostanu tady takhle ty Kdežto, když tady mám čtyřku, takhle to ohnu a otočím pod to, tak dostanu takhle kostky. A to odpovídá tomuhle řešení. No a CD, tak to bych viděl tady a tady. Zase proč? Zase tady máme čtyřku. No a pod ní jsou takhle dolů. Čili já, když mám tady čtyřku, ohnu, tak dostanu takhle vodorovně pod ní. Výborně. Tak podíváme se, jestli řešení máme správně. Výborně. Všichni, kdo jste vybrali tato řešení, tak jste vybrali správná řešení. No a podíváme se na další dvě úlohy. Takže zase na kousek papíru proveďte váš výběr. Tady se podíváme, v čem je problém. 1, pět, jedna pět, ale pozor, co je tady po pravé straně. Jestli čtyřka nebo trojka. No a tady jednička nahoře. Aha, a tady je dvojka po pravé straně. Trojka, a tady je trojka a po pravé straně dvojka. Tak jsem na vás zvědavý. Tohle už úplně není jednoduché. Máte vybráno? Tak můj výběr je tady. Dvojka a tady jednička. Proč? Tak podíváme se tady na jedničku, tady na jedničku a pětku máme tady a po pravé straně je trojka. Takže tady jednička, pětka, po pravé straně čtyřka a tady je ta trojka. Tak a tady jsem udělal výběr. Taky dvojka, jednička. Řeknu proč. Tady na vrchu máme jedničky, a teďka, když to takhle ohnu dolů, tak po pravé straně mám dvojku. Tady se musím na to podívat jako z druhé strany. Takže tady, když si ohnu tu dvojku takhle pod tu jedničku, tak po pravé straně mám trojku. Podíváme se na řešení. Výborně, takže gratuluji všem, kteří měli stejné řešení jako já. No a co vám teďka zbývá? Možná, že si vzít hrací kostku, rozložit si ji takhle do plánu, no a zkoušet, vymýšlet třeba pro spolužáky nějaká, nějaké podobné cvičení.